Dobrý den, tady Petr Pavlásek a Petr Sírový z KFP Online. Zdravíme vás z FinFestu 2019 a konference FPA. Právě skončila přednáška Petra Sírového nabitá daty, čísly a grafy. Petře, jak jsi byl spokojený s přednáškou? Přednáška byla podle mě zajímavá, reakce lidí byla dobrá, bylo vidět, že jsme mluvili o věcech, které ty lidi zajímají a které jim pomáhají s jejich vlastním biznesem. Mluvili jsme tam o některých pověrách, které se nám rozšiřují mezi poradci a na finančním trhu a které můžou ve své podstatě škodit a které nemají oporu v číslech. Mluvili jsme o tom, že když si někdo vybere určitý období na trhu, které se mu hodí do krámu, tak si dokáže ledacos a snažili jsme se dívat se na akciový trh objektivnějc, že nebereme jenom čísla, která se nám líbí a která podporují naše myšlenky, ale bereme všechna čísla a na základě těch všech čísel teprve formulujeme myšlenky. Co bylo zajímavé, na přednášku bylo úplně plno, v sále bylo mnohem víc lidí, než organizátoři předpokládali, takže většina lidí musela stát a dalších 80 si řeklo o písemně si řeklo o záznam prezentace, který dostanou zdarma. Na FinFestu pro mě bylo zajímavé to, že se tady setkávám s mnoha lidmi, kterým jsme pomohli k titulu EFA. Sám jsem si chtěl zajít na nějaké zajímavé přednášky, ale nebyl čas, protože vždycky mě někdo odchytil a vždycky jsme se bavili o něčem, co bylo pro mě zajímavější a důležitější než oficiální program a přednášky. Velmi mě těší, že se tady setkávám s lidmi, kteří byli u nás na školení a bavíme se o tom, jakým školení KFP pomohlo v jejich vlastním biznise. Je pro mě zajímavé, když se bavíme o tom, že školení, teoretické znalosti jsou sice fajn, ale to důležitější bylo to, co jsme jim dali pro biznis, to, co jsme spolu řešili o přestávkách, v konzultacích, nebo kde se odpovídalo na jejich vlastní dotazy. Že to naše školení jim dalo víc než jenom titul, který můžou získat tím, že se naučí některé učebnice a bude to jenom spousta dřiny, ale že jim to pomůže taky v tom, jak dělat obchody, jak přistupovat ke klientům a jak v konečném důsledku si vydělat na to školení, které nám museli zaplatit. Mě osobně udělalo velkou radost, když za mnou přišli dva účastníci kurzu loňského a chlubili se tím, jak majetek v poradenském mandátu jim rok od kurzu narostl. Jednomu na 200 milionů korun a druhému na 250 milionů korun. Je to skvělý výsledek, mám z toho radost a blahopřeju jim. Mě potěšilo na této přednášce, že jsem zase nachytal spoustu zajímavých inspirací k tomu, co dá do kalkulačky a o co mají poradci zájem. Protože ty kalkulačky, které vytváříme, tak vznikají podle zájmu poradců. Vždycky si udělám nějaký článek, nějakou zajímavou analýzu, nějakou zajímavou myšlenku, no a pak to jenom zobecníme, uděláme z toho kalkulačku a dáváme to poradcům, jak si můžou oni sami dělat stejné příklady, stejné závěry, můžou to použít u klientů, můžou bádat úplně stejně jako my a dáváme jim ten náš nástroj, který používáme pro tvorbu toho našeho zajímavého obsahu. Pokud jste se na letošní FinFest nedostali, nevadí, přihlaste se na www.kfp.online, můžete si stáhnout několik zajímavých programů zdarma, především Petrovu kalkulačku, která tvořila náplň té dnešní prezentace, případně si můžete požádat o zaslání prezentace Petra z letošního FinFestu FPA. Jsem moc rád, že jsem se mohl této přednášky účastnit a budu se těšit, až se s vámi zase někde uvidím na kurzech KFP a nebo na příští konferenci. Děkuju, nashledanou. Těšíme se na příštím ročníku. Nashledanou.